Zdravím všecky, tady Beberon a vítám vás u dalšího dílu zajímavých experimentů z hry GTA San Andreas. A dneska se opět podíváme na návrhy, které jste mi napsali u minulých dílů do komentářů. Začneme experimentem, ke kterému budeme potřebovat změnit si skin přes cheat menu, takže tady si dáme skin selector. Nahodíme si třeba vapku, tak jo, up, aby jsme se mohli hejbat. Tak, nasedeme na kolo. A když jsme takhle na začátku hry, tak mě napadlo, co se stane, když půjdeme s tímto skinem, když máme CGU skin změněn, tak co se stane, když zahájíme první misi a jestli to teda nějakým způsobem změní cutscény, to uvidíme. Řekněme, že jeden typ cutscén tam podle mě asi bude klasický CG, ale v tom druhém typu cutscén by mohla být právě tady babka, takže se jenom jdeme podívat. No, přesně to jsem čekal, že tady ten typ cutscény bude se CGM. Ale přesně tento typ cutscény jsem zase naopak čekal, že už bude s babkou. Takže babka prostě se bude objevovat pouze v těle polokacénách. A tady zase bude CG. Tak, dobrý, babka kráčí. A to je asi tak nějak všechno. No, teďka to můžeme přeskočit. Tak, a teďka uděláme to, že se zabijeme. Počkej, je to možný udělat přes cheat menu? Já si teďka nejsem jistý. No, to asi nepůjde a já si teďka nemůžu vzpomenout, ježí načít na sebe vraždu. No, nevadí, no, takže takhle trošku vyjedem. Ať se tady zjeví ty balasové, ty lemplové. Necháme se hold zabít, protože mě právě zajímá, to jste mi právě navrhli do komentářů, že se mám nechat zabít, když mám změněný skin. Jestli se respawnu jako CJ, nebo jestli budu stále babkou, takže balasové, prosím vás, pohněte, nemám na vás celý den. No, ty vole, jedno HP mi necháš, ty jsi takový lempl. Tak, dobrý. Babka byla zabita. Tak. A jo, respawnili jsme se jako babka, a ne jako CJ, takže asi nic převratného. A tím pádem teďka můžeme přejít k dalším experimentu. Takže já si teďka tady nacházím nějaký prdely, nějaký pláži prázdný. Každopádně to nás nemusí zajímat, my si teďka spavneme hlavně loď, třeba takový jetmax, ten takový rychlej. A jdeme otestovat další návrh z komentářů, kdy nám bylo doporučeno, abychom člunem dojeli co nejdál na moře a potom zkusili pomocí cheatmana jakože vytvořit obrovské gangsterské území. Teoreticky by to možné mohlo být. Každopádně nebudeme nic předvídat, uvidíme sami. Tak, kam až bychom mohli jet, aby to mohlo být dostačující? Já si myslím, že třeba tady už by to asi stačilo. Jak se nacházíme? No, jsme už jakože tady úplně na kraji, nebo spíš za tou hranicí úplně. Tak, a teďka vrej máme si dát gang cheats, máme si dát set current zone gangs. A mě krešla hra? Aha. Takže tentokrát se poučím a nepojedeme s tím člunem tak daleko. Těhle dvou člunů si nevšimněte, ty jsou tady na ozdobu. Ty už tady byly. Takže pojedeme jenom semka. No. Fakt ne moc daleko radši. Tady by to mohlo být ideální. Tak. Gang cheat, set current zone gangs. Jo, tady to ještě jde. Dáme si stovku. A teďka by se prý mělo vytvořit území přes celý Los Santos. A jo? Hustý, ty jo, dobrý. Tak to děkuju za návrh. Počka. A co třeba, když to uděláme na jiném místě, jakože třeba poblíž San Fiera, tak vytvoří se přes celý San Fiero územko. Zkusíme to. Trefíme se do vody, jo, dobrý, zandal jsem to do vody, co se bál, že tam uvízneme na pláži. Takže zase pojedeme jenom tak kousíček od toho. No, počkej. Jo, tady by to mohlo stačit. Gang cheat, set current zone gangs. Growth tree na stovku. A ukažte mi to. Nice, celý San Fiero je zelený, jej. Ty vole, tak se mi to líbí. Takže teďka
takhle to bude asi z Las Venturas. Počkej, nenachází tady nějaký místo, který je vyloženě pojmenovaný jakože San Andreas, že by právě na něm bychom mohli docílit toho. No to je právě tady, tady za tou hranicí, že jo? Ale tam se nám to seká. Tady někde je místo, kde prostě je ta oblast pojmenovaná San Andreas. A tam by bylo teoreticky, tam by mělo být teoreticky možné vytvořit územko přes celou mapu. Tak kde to je? To je tady u té benzínky, ne? Je to pojmenovaný Redstone. Ježíš. Aha. Dobrý. Jsem v textuře tak trošku. Ježíš Maria, kam se to portle, ještě tady jak ty auta jsou nade mnou. Ježíš, počkej. OK. Dobrý, tak teďka nevím, co se mi povedlo, jako jak, proč jsem se teleportoval do písku. Počkej, zkusíme do třetí ze všeho dobrého. Ne. Ježíš Maria. To jsou problémy s tím teleportováním. Já nevím, tyjo, prostě to chce najít oblast, kde bude San Andreas napsaný, že jo. Co třeba když tady, a teďka když se vlastně nenacházím ani u San Fiera, ani u Los Santos, dá se říct, tady Angel Pine, to je taková samostatná, samostatný vesmír. Co tady když dám Gang Cheats? Grow Street, no. Co se teďka označilo? Redstone asi, nebo... Ne, počkej. Označilo se to, to co je tady. To je ta část mapy. A propojilo se to se San Fierem. No, no takhle teoreticky, když byste to dělali po částek a měli byste trpělivost, tak si uděláte územko z celé mapy. Hele, takže. Teďka jsem se portl jakože do toho územka obrovského, který jsme si vytvořili v San Fieru. A my si ho changeneme. Takže Gang Cheats, Set Current Zone Gangs, Grow Street dáme na nulu a dáme si tady třeba Vagose na stovku. Tak, teďka je celý San Fiero žlutý a mě zajímá, když je to v podstatě celý San Fiero jedno územko, tak jestli tady se budou spadnout Vagosové, jestli teda když zabijeme tři Vagose, tak jestli rozpoutáme válku s celým San Fierem. Takže teďka tady chvilku se budu pokoušet najít nějaký Vagosáky. Ale jako nemyslím si asi, že se nám to povede, upřímně. Tady prostě, no ještě samozřejmě můžeme udělat to. To je jako zaručená kvalita, že jo. No a proč to neuděláme, proč se srát s nějakým hledáním. Spaven Vagos. Tak, zabijem tři Vagose. A nerozpoutali jsme válku gengu, jak to do píči, Ježíš Maria. Já chci válčit s Vagosama, když jsem na jejich území. Tak to mě mrzí, to mě mrzí, já jsem doufal, že si budeme moci zaválčit. Ne, tak počkej, počkej, uděláme to jinak, uděláme to jinak. Tady pojedeme, půjdeme tady do téhle prdele. Tak, na texturu prosím, ano, děkuji. Takže tady si vytvoříme jenom na tomhle místě, v tady té lokaci si vytvoříme územko. Set Current Zone Gangs, dáme si balase tentokrát, dáme si stovku. Ano, vytvořilo se tady územko jenom z téhletý prdele. Tak, budou se tady spawnovat nějaký balasové, když je jenom takhle malý území. Pokládám asi, že ne. Můžeme ale tady chvilku hledat. Počkej, počkej! Tohle to bylo balaský auto. To mohlo být nějaký balas. Ježíš Maria. Oni jsou nějaký moc rychlí tady ty parchanti. No, zase tady projel, ježíš. To prdele. Byl v tom balas nebo ne? No, zdá se, že tady se prostě... Co to jako bylo tohleto? To si asi už děláte kozy, ne? Jak tady prosvištěl ten zmrt. Dobrý, zdá se, že prostě tady žádný balasové ani neprojíždí, ani se nespavnou na ulici, takže prostě to uděláme osvědčenou metodou. Spavn balas. Tak. Tak, tak, tak. Ano, a konečně, vyprovokoval si válku gengu. Tak se mi to líbí, takže ukažte mi to. Tak se tady budou spavnovat balasové. Tak, ano, už tady jsou, spavnou se trošku zvláštně. Tak samozřejmě, tak je to trošku nezvyk tady to území. Ale jako funguje to jinak, no, takže dobrý. A můžeme překročit k dalším experimentům. No a nebyl by to správný díl, bez čeho? Správně, bez zombie NPC, takže. Zase si teda vytvoříme zombici, takovým tím druhotným způsobem, to je, že zajedeme s ní do, prostě s NPCím do Pay and Spray, když sedí jako spolujezdec. Jenom si ověříme, ano, je nesmrtelná. A teďka
Uděláme to, že si dáme Gravity Gun. Takže teďka právě, když máme ten Gravity Gun, tak Ježíš Maria. Já nechci auto, jděte s autem do prdele, já chci čapnout. Jí. A Ježíš Maria, počkej, počkej, to mi netvrďte, že teďka to nepůjde. Pane bože, já chci to auto do prdele. Auto jde do prdele, já chci jí. A pane bože, ale počkej, teďka jsme ji dostali na auto. Tak počkej, tak zkusíme s ní vyjet. No, již patrně. Ne, do prdele. Ale to je vlastně není špatný nápad, jako snažit se jí dostat na to auto. Když už teda. Ježíš, ale tak to je trapný. No, teďka mi tady auto zmizelo. A jo, čapli jsme jí, Ježíš Maria, díky bohu, tyjo. Takže, teďka jí tady dáme někam. Semka. Tak. Máme tady, stále je to zombice, že jo, je nesmrtelná. A teďka si dáme Silmachpe. Naverbovali jsme jí. Vidíte, že má pistoli. A dostali jsme jí prostě to. Dostali jsme jí odtamtuť a ona umřela. OK. Tak teďka jsem z toho zase zamatený. Podařilo se nám dostat zombici Spay and Spray. Naverbovali jsme jí, furt zdrhala, ale po chvilce z ničeho nic umřela. Dobrý, já to i tak považuji za úspěch, takže začneme zlehka. Zahájíme normálně let. Jak ale víme z předchozího dílu, tak i když máte 6-hvězdičkovou hledanost před zahájím tohoto letu, tak potom během letu ten wanted level prostě ztratíte, takže teďka uděláme to, že si aktivujeme čí naše hvězdiček během letu. A budeme pozorovat, jestli se teda bude dít něco zajímavého. Takže poslušně hlásím, že během mého letu se nic mimořádného nestalo. Nezahlídl jsem absolutně žádný policejní auto, natož tank, natož nějaký to armádní nákladák, nebo jak se to jmenuje, barák se to jmenuje. Žádný vrtulník, žádný stíhačky, prostě nic. Takže teďka nezbývá nic jiného, než si dát párkrát Monster Mash. Jo, spavneme se tady nějaký monster trucky. Zkusíme teďka tank. Jestli se stane něco zajímavého. Tak, no, už tam začalo trošku čadit. Jo. Aktivovali jsme teda, když aktivujete wanted level během toho letu, tak je to prostě udělený tak, aby vás žádný policajti neotravovali. Protože prostě mě se ani nepokoušel nikdo sestřelit, prostě tam nic nebylo po celý době letu. A potom co let skončí, tak ten wanted level máte stejně vyresetovaný, takže to je úplně jedno. Takže teďka to uděláme jinak. Poletíme zase do Santos, začneme si hnedka spavnovat nějaký monster trucky. Tak, počkej, ježíš. Monster mesh, počkej. Dobrý. Tak. Teďka teda něco zajímavějšího. I v prton. Tak, už tady lítají ty tanky. Letadlo nám trošku čadí, ale zatím se drží. Takže uvidíme, jak to bude vypadat za chvilku. Musím říct, že to je takový zajímavější hnedka ten let. A letadlo se stále drží, dívím se, že ještě furt jsme nebouchli. Možná je to udělané tak jenom, aby to takhle jako čadilo na efekt, ale třeba jako není možný to letadlo zničit. Ty vole, jak ty tanky lítají, to je fakt vtipný. To je fakt vtipný. A i v prton. Dobrý, takže zdá se, že opravdu to letadlo nemůžete takhle vyhodit do povětří. Prostě když tam házíte ty tanky, tak to jenom trošku čadí. A co když dáme ale CPKTNVT? Jo, tak je to hnedka vystaráno. Hnedka
vybouchnem a jsme zase jenom v cutscéně, tím pádem nemůžeme vůbec vidět žádný hutmot, nemůžeme ani si hodit to menu pauzy. Takže, dobrý. No a dámy a pánové, nyní můžeme přejít ke dvěma posledním experimentům, které chci otestovat dálkovými lety. Takže dáme si do San Fiera. Tak, jsme už teda v letadle. Teďka si dám escape a teďka si zajdu do toho Crazy Traineru a nastavím si nějaký zajímavý souřadnice, abychom se teleportovali. Protože když bych to dal přes cheat menu, tak já bych tam musel zvolit možnost a tím bych jakoby stiskl klávesu levý shift a tím bych přeskočil ten let a to já nechci. Takže dal jsem si Xovou souřadnici na 1 milion. Jak to vypadá? Nijak. Počkej, a co když si dám to cheat menu? Tak, vypneme cheat menu. Teďka to zkusím dát, nějaký souřadnice. No. Opět jsem si dal Xovou souřadnici na 1 milion. A ono to prostě nějak nefunguje. Takže bohužel během dálkového letu se prostě nemůžete teleportovat. Ok, dámy a pánové, pokud jste viděli minulý díl experimentu, tak víte, jakým způsobem je možné zdeformovat tělo vaší postavy. Konkrétně musíte dát cheat menu, tady si nahodit skin selector, potom si vybrat nějaký random skin a následně si jít do prodejny oblečení, koupit nějaký hadry, přičemž poté se stane to, že budete ovládat nebo hrát prostě za CJ, který bude mít nějakou zvláštní formu obrny. Každopádně, jen tak mimo natáčení jsem omylem objevil další způsob, jak si zdeformovat tělo. A aby se mi to podařilo po druhé, teďka při natáčení, tak to napodobím přesně to, co jsem dělal. Takže si teda nahodím tady ten skin, přesně. Tak, jo, to nepřekáže, kámo. Tak, dobrý den. Teďka tady vejdeme semka. A koupíme si bílý nátělník. Vím, že to byl přesně bílý nátělník. Ano, a povedlo se to, přesně tak. Takže jak můžete vidět, tak CG jako tak nějak furt drží pohromadě, ale jako ten jeho pohled je takovej trošku změněný, takový trošku jak údiv. Se asi kouká do zrcadla, jako co se mu to stalo s rukama. Takže teda určitě koupíme. Koupíme náš kouzelný nátělník, který nám deformuje ruce. A jdeme teda dělat nějaký šílenosti, no. Co jako s tímhletím můžeme dělat, s takovými pařátama, tyjo. Právě věc, která mě napadla, je nasednout na motorku, takže si tady nějakou spavneme. Tady, počkej, ne, dáme si energie 500, tak. Nasedneme na motorku a jak můžete vidět, tak ty ruce jako, teďka jsme vytvořili takový zajímavý oblouk. A ty ruce teďka jako vypadají prostě, jako by nám je přejel parní válec, úplně jako krása prostě. Jako myslím si, že bude zajímavý i vzít si jakože do ruky nějakou zbraň, třeba takový nůž, tyjo, ten v podstatě ani nedržíme, ten asi ovládáme pomocí jedijské síly, nebo si nějak nedokážu vysvětlit, že takhle tak nějak levituje, nebo máme přilepený k noze, tu zbraň, těžko říct. Počkej, tak co tu ještě máme, jo, samopaly ty nám jdou skrz tělo, jasný, sniperka taky. Bazooka, no, tady to docela jako ještě ujde, akorát, že ji nedržíme, že ji zase máme přilepenou ke krku. A tak dále, no. No jo, no, prostě a jednoduše jako, opět, pokud vám nevyhovuje zdeformovat si de facto celé své tělo, tak si můžete zdeformovat, dá se říct, jenom ruce. A jenom teďka jen tak ze zajímavosti, jdeme teďka zase si po druhé změnit ten skin. Takže skin selector. Teďka si dáme nějaký úplně jiný skin, takže třeba tady dětka. Tak, teďka vejdeme a koupíme si něco úplně jiného, abychom se zase zdeformovali toho CJ klasickým způsobem. Takže dáme si třeba sluneční brýle. Ano, a přesně. CJ už je zase v pořádku, zase má tu správnou původní obrnu, jakou jsme si ukazovali v minulém díle. A teďka se budeme zkusit právě projet třeba na motorce, jak to vypadá při tomto stádiu obrny. Takže vyjdeme ven. Tak, nastupujeme na motorku. A jedem, jej! Ty vole, no tak, jako to je docela zajímavý tohleto.
Čekujte tu hlavu, čekujte tu hlavu, tyjo, my takhle jedeme, když jedeme takhle na motorce, tak tyjo, když zatáčíme, tak CJová hlava se prodlužuje, nebo spíš jeho krk se prodlužuje. Ty krávo, no to je dobrý halus tohlec, to jako. Takhle je, při tomhle jet na motorce, se zase divím, že to vůbec zvládneme řídit. Počkej, počkej, bereme taxík, teďka se projedeme v autě. Tak, dobrý, hlavu máme stále skrz dveře. A když zatáčíme, tak ne, teďka už to se moc viditelně neprodlužuje ten krk. Ale jako, no, ale jako trošku furt jo. Takže tak. Počkej, teďka schválně ještě, když jsme teda v tom, tak ještě se portneme na nejvyšší budovu v Los Santos. Nebo aspoň poblíž. A zkusíme, jak to vypadá, když si skočíme s padákem. To přece jen taky můžem, že jo? Když můžeme řídit auto, tak proč bychom nemohli tohleto? CJ se nějakým postižením nenechá ovlivnit. Jak můžete vidět, tak máme na sobě padák, který zdá se, že stále drží svoji původní pozici. Takže, skočíme si. Dobrý. Úplně v pohodě. Papírový dvě nohy. A jo, dobrý, docela jsme to zandali, nevím sice vůbec jak. Nevím, co se to právě teďka děje, nevím, co to máme s botama, ale prostě klidu jsme si parašutli úplně v pohodě. Takže dámy a pánové, momentálně se nacházíme v Liberty City, neptejte se, jak se sem dostal, prostě tady jsem. A jeden z diváků mi v komentářích navrhl, že si mám tady nahodit nějaký ten portál. Ty vole, co to jako má být? Jak úplně, tyjo, tady v tom Liberty City ten portál má nějakou speciální schopnost, že můžete skrz něj vidět jakože do interiéru. Tyjo, to je docela hustý. No, každopádně teda teďka si dáme cheat menu, teleportu marker a aha, to mi nedošlo. Že vlastně, já jsem se jako do toho Liberty City dostal přes jeden takový trainer, jo. A teďka jsem se právě jakože teleportoval na značku, kterou jsem jako samozřejmě měl v tom klasickém vesmíru, že jo. Jakože v tom, kde tady bychom se momentálně měli nacházet, ano, v Gantonu, a tím pádem by tady měly být objekty, ale mě nedošlo, že vlastně to tady asi tak úplně fungovat nebude, takže si hold dáme portál někam semka třeba a tím pádem vlastně neočekávám nic převratného. No bohužel, já jsem doufal právě, že teďka se budeme přes to cheat menu moci teleportovat zase zpátky do normálního světa a že se stane něco zajímavého, ale tohle teda nic moc, no takže bohužel. Dámy a pánové, já jsem si teďka načetl normálně hru a tohle jsem tady objevil v Gantonu. Můžete mi říct jako co to má být? Tak já teďka si nedokážu si vůbec vysvětlit, jak tohle to tady vzniklo. Ty vole, počkat. My, to bude, podle toho hlasu to asi bude nějaký ten dědek, kterýho jsme měli na sobě, jako skin, a ono se asi nějakým způsobem, asi zase jsme objevili nějaký glitch, díky kterému se jakoby uložila ta jeho podoba. A teďka jakože, když ho tady objevíme, tak prostě tady vypadá jak postižený CJ. Tyjo, tak jako, já fakt nevím jako co teďka jako s tímhletím dělat. Prostě tady hraju za normálního CJ, ale máme tady prostě postiženýho CJ jako NPCho. Takže mně nezbývá nic jiného, než dát si mapě. Naverbovat si ho. Ty vole, no to mě poser, tyjo. No nic, tak na další experiment se podíváme tady s naším postiženým kámošem. Takže dáme si spawn vehicles, bikes, dáme si asi energie 500, takže kámo, nasedej. Ty vole, to je fakt hustý tohleto. A další věc, kterou jste mi navrhli do komentářů, je otestovat aktivování cheatu Rocketman při jízdě na motorce. Přičemž i přesto, že vám to vaši jízdu na motorce absolutně nenaruší, tak se vám prostě na záda hodí jetpack. A já jenom schválně si teďka zkusím levej shift, jestli ne, asi prostě nic, prostě máte na sobě jenom ten jetpack tak nějak na okrasu. A když vystoupíte, tak ho nemáte. Jak to, že nám zmizí ten jetpack? Co? To by nám mělo zůstat právě správně. Když už jsme si ho zaplatili. Hele. Přijde potom motorkářovi policejním. Dělej. Máš zbraň, tak se neflákej. No?
Jo, ustřílí, tak se mi to líbí. Ty vole, se střelilo, no ty kámo, ty jsi jiný skiller. I přesto, že se tou hlavou díváš úplně někam jinam. A pistoli ani nedržíš, ty jo. Teďka jí máš nějak jakože zaseklou v prdeli, ale předtím, když jsi střílel, no tak si tam je měl nějak ve vzduchu, ty jo. To prostě jako nepokopíš tohleto. Ne! Zasraný dealer mi zabil mýho kámoše. Ne, koukejte, jak je zaseklej v té zemi, chudák. Ježíš Maria. Ta noha, ty vole, jak úplně tady trčí, no ty krávo. Ježíš Maria. Hele, hele, jak to bude se stíhačkou? Takže nasedáme. Zatáhneme kola. Dáme si Rocketman. Jo, máme na sobě jetpack, OK. Tak, a teďka schválně. Ne, sakra. Jak to, že mi nezůstal ten jetpack, ty vole, to není fér. Ježíš Maria. Hele, já to prostě nechápu, jo. Prostě když si ve vodě aktivujete jetpack nebo čít na jetpack, tak potom, když se vynoříte, tak ten jetpack máte. Ale prostě když letíte stíhačkou a máte na sobě viditelně ten jetpack cheatnutej, tak potom, když z té stíhačky vyskočí, tak prostě ten jetpack se vám vypaří, nebo já jako nevím, co se s ním stane. Každopádně já jdu teda otestovat ještě jednu poslední věc, jo? Takže se takhle skočíme. Dáme si cheat Rocketman na jetpack. Teďka si dám cheatman, abychom neumřeli. Tak, dobrý. A teďka... Jo, máme jetpack. Jak je to možný? Při tom dopadu jsem si aktivoval cheat na jetpack. Přitom jsme ho neměli. A potom, co jsem dopadl, ale jako ten pád jsem přežil, tak prostě se nám ten jetpack potom nahodil. Já to prostě nepochopím, tu logiku GTA San Andreas. No nic, to je tedy pro tohle video všechno. Upřímně jako asi to vypadá, že tady ta série už nebude mít dlouhý pokračování. Pokud by vás samozřejmě ale napadaly ještě nějaké zajímavé věci, které bych měl otestovat, tak už je napište do komentářů. A to je tedy všechno, já se s vámi loučím a prozatím čau. Jo a samozřejmě nebudu se zlobit, když na video dáte palec nahoru a nahodíte odběr.